Ahoj, čau. Hele, prosím tě, já jsem narazil na tvůj profil na internetu. A, a zdáš se mi sympatický, bylo to napsané, že učíš angličtinu. Jo, jasně. Jo, doučuju. No, já jsem tam žil pár let, takže umím dobře, no. Jako já můžu klidně i dnes. No, no, tak já bych právě potřeboval někoho takhle schání. No a měl bys si čas třeba dneska? Jo, dobře. Dobře, tak se vidíme. Jo, čau. Ahoj. Tak ahoj. Ahoj, tak jsem přišel kvůli té angličtině. Jo, tak super, tak pojď dále, tak půjdeme nahoru. Jo, tak jo, díky. Jaká byla cesta na Šilsko? Jo, no a ty jsi říkal do telefonu, že jsi pracoval někde jako v zahraničí? No, já jsem tam bydlel jako 2 roky, protože chtěl jsem si jako zlepšit tu angličtinu a tak no. A ty to potřebuješ prečo? Já to potřebuji pro práci, protože oni mě prostě nepustí dál, dokud nebudu umět anglicky, no. Jo, dobře, tak to si tě rovnou vyzkouším na začátek, ať vidím, co umíš, tak zkusíme něco takového jako... No, jako popravdě toho moc neumím, jo. Právě proto hledám jako učitele, víš. To nevadí, zkusíme něco jako... What is your favorite food? Těžký, No. těžký? To je těžké na mě. Tak zkusme něco takového, že jako how old are you? A víš, mě spíš jako napadlo... Please I go shower. Jako chceš si dát sprchu, jo? Jestli by ti to nevadilo. Ne, pohodě. Jo, já totiž jsem úplně z toho nějaký takový. Where the fuck is? Tak co angličtina čeká? Já tam budu. No. Tak, sprcha dobrá? Jo, úplně super, děkuju. Nebo že to nevadí. Ne, pohodě. Dobře, tak můžeme začít s nějakýma slovíčkama třeba? Slovíčkama, jo? Jo. Jakýma? No anglickýma ne? No tak to je jasný. No. Ty máš nějaký vybraný? Jo, pro tebe. Jo. Jsem si to připravil zatím, víš? Dobře, takže můžeme například objednávka, to budeš asi v práci potřebovat, že jo? No, asi jo. Jo, tak. Objednávka víš, nevíš vůbec? Nevím. Order. Order, jo. Jo. Víš, jako, abych se ti přiznal popravdě, tak mě angličtina k tomu nedovedla prostě. No. Já jsem přišel úplně jako něčemu jinému. Angličtinu jsem. Jo? Jo, když jsem viděl ten tvůj profil. No a proč si myslíš, že učím angličtinu jenom kvůli?